Čau lidi, vítejte u mého prvního dílu ze hry MC Pixel, která je docela zábavná i dobrá hra. A začala ji spoustu youtuberů, tak chci to taky zkusit a omlouvám se, že nebylo hodně dlouho moc video. Neměl jsem čas, možná, a nefungoval mi mikrofon. Děkuju za pochopení. Tak si jdem teda zahrát. OK, boom. Story mode a jdeme na toho. OK. Bude to part po partu, takže kapitola 1 v prvním partu, kapitola 2 v druhém partu a tak dále. Tak jo, OK. OK, pareček, ale si. OK. Denně zachráněn. OK. Bonus round. Virtualička. Boom. Oh. OK, skočím na lávičky. Hop. Parkour. OK, to bych měl. OK, ale a jdeme se zvoním. A já jsem mám jenom tenhle part, jakoby... Čekat. Jen dole to jsem zvládnul, jo. Čekat, já musím. Tohle to jsem nezvládnul a opravdu nevím, jak se to dělá. Takže jdu to zkusit, no. Já vidím, bude party. OK, jak to jde zkusit, OK. Aha, je šápko. Tohle? Ne, OK. Ale třeba toto? Ne, dobrá. Tohle myslím, že jabko dát do koše. Ne, dobrá. Myslím, že tady je nutné skočit do vody. Jo, super. A to jsem uhádnul. It's done. Tady asi jít pro chvilku. Tak ne. Zkusíme tohle. Joj, hop. Jo, dobrý, OK. A myslím, že odsud jsem viděl tohleto, takže jakoby... Tohle by neměl být problém. Pokud to natáču, musím teda toto. Nechápu. OK, iglu. A něco. Tak tohle bylo dobrý. A zkusíme na to disco, to. No, dobrý, OK, v pohodě. A tohle, zkusíme to dát do druhého koše. Vidíme, že se mi to podarilo. Zkusím to hodit do toho iglu. Jo, dobrý. To rychle musím vypnout. Jo, dobrý. A teď tohleto.
Tak jdeme zkoušet. Myslím, že tady se vezme kyblík a prostě to na něj hodím. Jo, dobrý. Tady to je taky ještě, tady myslím, jo, up. Ale tohle, musím říct tuhle a dát to asi sem. Jo, jo, super. Mouse around. Tohle. Oj. Jo, dobrý. Tady se bere toto. Up. Myslím, takhle to je. Nevím, já si to jen typuju. Opravdu. Dobrý. A tohle... Ne. Lol. Tak tohle bylo hustý. Jo, tak tohle je fakt dobrý. Joj. OK, tady to ještě vezmu takhle. Takže tohle by asi mohlo stačit pro první part. Doufám, že vám video líbilo a dáte. Tak, pokud vám video líbilo, tak like, subscribe. Když vám video nelíbilo, dislike, co se dá dělat. Díky za shlédnutí a čau.